legendární obludy, anebo strávit den s prastričkem, který vás naučí vázat uzle a napichovat žížaly. Tak, co říkáte? Juhu! Rozhodli jsme se správně! Srabci! Jen sejďte. Místo vás mi budou dělat společnost mrtvý rybí návnady. Vytáhnout kotvu! Rozvinout vlajku! Zábava! My tu Loch Nessku objevíme! A vyhrajeme soutěž o nejlepší fotku! Zase někdo krém na opalování! Vrátíme se pro krém na opalování! Hurá! Hele, jestli máme soutěž vyhrát, musíme to udělat chytře. Takže, v čem většinou spočívá hlavní problém honu na příšeru? Že jsi vedlejší postava a umřeš v prvních 5 minutách. Nejsem vedlejší postava? Přemýšlíte o tom někdy? Ne, selže foťák. Jakože přijde Yeti. Susi, udělej Yetiho. Je, koukejte, Yeti! Ajajaj, nemám u sebe foťák. Počkat, jeden mám. Ale ne, chybí film. Chápete, co vám tím chci říct? No jo, něco na tom je. A proto jsem pořídil 17 jednorázových foťáků. Mám 2 ve fusekli, 3 ve vestě, 4 pro každýho z vás, 3 v tomhle pytli a 1 pod čepicí. Takže mám pojištěný, že to klapne. A teď svý foťáky vyzkoušíme. Vidíte, právě proto potřebujeme záložní přístroje. Zbývá jich 16. Fuj, pták! 15. Hele lidi, říkám vám, pozor na foťáky. Co? Pozor na foťáky?